Tak, zdar na zdar, hrdinové dobrodruzi. Vítejte, vítejte. Kratos tady stále pózuje s tím divným ptákem na pozadí v Helheimu. Já jsem jenom v podstatě znova zapnul nahrávání, zapnul jsem si stopky, abych věděl, jak dlouho jedu. A jak říkal Mimir předtím, zkus dělat potíže, to ti určitě půjde. A potom tomu strážcovi prostě... Proč vlastně ho nemůžu třeba slušně požádat, aby mi to srdce dal? To je potřeba všechno řešit takhle násilně? Jak říkal nejmenovaný český politik, proč... proč Kubiš s Gabčíkem nejednali o míru s Heidrichem a místo toho si vzali zbraně a šli ho zabít, že jo? Tak to bude asi hodně by bylo podobně logický tady. Já jsem myslel, že to vyroluju. Já se pořád snažím, že rolovat na poslední chvíli jako v Soulsech a bohužel to tady asi, nevím, tomu systému těch zdejších rolů jsem nikdy nepřišel na chuť. A druhá věc je prostě ty roly tady nefungujou tak jako v Dark Souls nebo v Bloodborne nebo v Elden Ringu. Prostě převzali mechanismus, který neumějí, a systém kamery, který je hodně nešťastný. Hele, co? Takhle se vztekají Spartani, a tím nemyslím ty fotbalový fanoušky, tím myslím pravý Spartani ze Spartek. Budeš dál si dělat s tím bordel, ale no tak uvidí se už. A to se jako teďka zasek a bude tam prostě na mě posílat tyhle ty vlny a tom. Dá se to divně vyparírovat. Divný je, že to mu teďka jde dát pary těm jeho budovům na dálku, což je jako, řekl bych, kravina. Ne, teď se mi to nepovedlo na času. No, nevím. Nevím, co to vymysleli. Au. Ani nešlo do toho. Teď to zase vykrývat vůbec nejde, já nevím, co to je za bojový systém. Roli, který fungují taky jako z Lidlu. Ne,
Předtím to šlo parírovat, teď to nejde. Ono se o tom mluvilo, že to... Ne, není všechno v pořádku, je to úplně soubojový systém. Ono se o tom mluvilo, no, že to vypadá jednak ty boss fighty, že tady jsou pořád jenom ty obři s těma kvádrama přes rameno. Šiklo by se nějaký zdraví. No, jo, to je konec, no. A že jednak ta paleta těch bossů plus teda hlavně o té kameře se mluvilo, no, že to není úplně jako fajn a že pravděpodobně manažeři tlačili vývojáře, tak jako třeba asi v Cyberpunku, aby to vydali... Teď dostal pary. Aby to vydali prostě na nějaký konkrétní čas, místo aby na tom ještě půl roku nebo rok dělali. A výsledek pak je takovej, jaký je. Ach jo. Má tohle to smysl. Na co mám ten štít a proč teda jednou funguje a po druhé nefunguje? No, normálně bych to měl... The heart, brother. You'll have to get your hands dirty. To strčí za záda a tím to zmizí.
nothing more. You're set. Can't not to linger here, though, eh? Kratos. Hello. Zeus. Zeus? My father. Your father was Zeus? Well, that explains a lot. What is that place? Never go there. Understand? How is he here? That is not possible. It's just an illusion. Hell's known for torturing its inhabitants with their own past. We should focus on getting back to your son. No, to je teda ten, ta věcička, kterou chtěl Brock nebo kdo na vylepšení těch čelí. Já bych ale měl ještě získat ten, jak oni tomu říkají, vichr Helheimu nebo něco takového, ne přece. Abych mohl otvírat ty zámky, nebo se sem... Silně mě to znepokojuje. Nebo se sem pak ještě budu muset vrátit jednou. Já myslím, že určitě se sem budu muset vrátit, protože... tam je ta... Ta pryskyřice, kterou umí otevřít Atreus. Nebo tady, že bych to získal? Psst. Yeah. Yeah, I said I'd help you, and I aim to. Come on! My equipment's in Midgard. Be right back. Yeah. You don't suppose he nicked those, do you? There! Now they're ready for the winds of hell. Ah, tak, tak to bude. Start this magical glowy bit here with your blades and throw! Jasně, 10 sekund, jo. 1, 2, 3, 4. I sometimes wonder if there was once some sort of accident in his brain. We have been away too long. Tak, 1, 2, 3, 4. Hodil Atreus a jeho automatický zaměřování samozřejmě, ale s těma bladama je to prostě hnedka o něco lepší, no. Vypadá, že tady by šel rozbít ten led a dostat se někam dál, ale nevím kam a co tím získám. Tamhle vidím něco na zemi. Tamhle je ta pryskyřice, co může rozbít Atreus, dobře. No, tady máme bednu. Já to chci. Pravděpodobně sem budu muset přinést tu pryskyřici a Atreus ji asi odpálí, abych to zničil ten... Abych zničil tu... Ten led. Uvidíme. Dobře, a tady? Tady to vypadalo, že je plošina. Zajímavý. Asi v tuhle chvíli se tím nemám zatěžovat, konec konců hra sama mi říká, abych šel odníst to srdce Freje. A další dubáci.
Okay. Tady je co? Tady je to udělaný, aha. Můžu to rozbít? Jak si pomůžu? Zajímavý. Což znamená, já pravděpodobně musím... Moment, ještě jedna věc. Tady máme tohle. Potřebuju ty vichry helu přinášet ještě sem. Teoreticky to můžu chytit. Protože tady je, že jo, ten led. Můžu to chytit odsaď. Vyběhnout? Ne, já po schodech nevyběhnu tady. Merd. Jak to udělám? Stihnu to oběhnout, abych to dal z druhé strany? Když to tady vytrhnu, tak se mi ty dveře zavřou. No. Dveře se mi tu zavřou. Tudy to neobejdu. Nějaký smysl by mohla mít tady ta plošinka, ale nevidím jaký. Myslím si, že asi tady už jsem s těma větrama skončil v tuhle chvíli. Nevadí. Tady mám cestu, tak půjdu tady tou cestou. Sorry, brother. I'm still stuck in what I heard back there. Zeus was your father? Not now. We should focus on getting out of hell. And with that, I cannot argue. I'll just contemplate that little nugget in silence then. Dobře, tady potřebuju... Přeníste sem. A jo, to musím otevřít takhle, aha. Aha, to je animace, dobrý. No. Teoreticky, tamhle mám jeden ten vítr helů. Budu to držet 10 sekund. Můžu to hodit semka. Semka. Auečko. Díku nějakou. Vzácný předmět. Dobrý. No. Proč ne? Je tady... Moment, teď nevím, kterým směrem mám jít, tímhletím. Dobře. Potřebuju sem vůbec přenášet ten helovej... helovou hlubu. Dobře.
No, vypadá to, že jo, jako tady pořád je cesta vyloženě, kde to můžu tahat sebou. Ale co tím získám? A je to nutný? Bojím se, že tím ztratím zbytečný čas a nebude to nutný. Doufám, že ty nepřátelé se mi tam už nebudou spawnovat, já se tím nechci zdržovat. To je bohužel nešvar, asi bychom mohli říct celý tyhletý série. Že máte bojovat a současně vám tam hra posílá nepřátelé. A takhle je to, tady byla bedna. Dobře, nějaká divno ocel, no. Pak bych to mohl přenést tam. Jedna, dva, tři, čtyři. Dobrý, mám to uložený. Pak bych to mohl teda přenést tamhle. Jedna, dva, tři, čtyři. 5, 6. Nevím, proč mě teďka odcházelo to zaměřování, že se to vždycky šouplo mírně do strany. Dobře, mám tady někde další, kam to můžu dát? Tady. Jedna. 2, 3, 4, 5, 6. Dobře. Pak to mám přenést kam? Přijde mi, že tady už nikde nejsou ty terče, kam bych to mohl dát. Kromě toho, že tady jsou zase tyhle bubáci. Zničit jenom sekéričkou, jo. No dobře, takže můžu to odníst sem. Otázka je, jestli to stihnu. Přijde mi, že tady není žádná mezizastávka a že je to moc dlouhý na těch 10 sekund. Pokud budu sprintovat, možná bych to stihnul. Jedna... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Málo. Stál jsem, blbá kamera, stál jsem moc blízko a nešlo mi zvednout pohled. Myslím si, že bych to ale jinak stihnul. Ale jako je to fakt těsný, no. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Ne.
Zaměřování je prostě na hovno. Dámy, prominou, zaměřování je na hovno. Dát do hry, která se hraje na gamepadu, poměrně jako zásadní věci, jako jsou ty runy a tadyhle to se závislí na zaměřování a je to závislí na načasování. Totální kravina. Jo, teď jsem si všiml, že tamhle mám bod... Moment, teď to ani nebylo 10 sekund. Ten odpočítávač. To mi přijde, že počítá nějak rychle, ne? Psali tam 10 sekund. To je blbost. Otázka, jestli to sem potřebuju dostat, jako možná to udělá jenom nějaký bonusový obsah. A pravděpodobně to asi teda není nutný. To je vtipný, jako jak to hraju na tom velkém monitoru a sedím v křesílku, tak až tyjo, po já nevím kolika minutách, co tady s tím experimentuju, jsem si všiml, že tam je... že tady je... Dobře... To je pěkný podraz tohle z toho. Ještě, že jsem sem vylez. To už bych mohl zkusit. Nebo mohl dát. Schválně, jo. Tím bych mohl získat těch pár sekund navíc. No jo, ale co s tím dál? Jako napadá mě, že bych to mohl dát tady do toho. Ale to asi není to, co bylo zamýšleno. Zkusíme. Ono v nejhorším se to vrátí zpátky sem. Nevím, k čemu je to tam dobrý. Nic mě nenapadá. Tady je taky to. Záhada. Nemyslím si ale, že bych tam stihnul zase doběhnout. To je kravina. Leda, že by to šlo z druhé strany. Haha, jasně, že to půjde z druhé strany.
Už ten zaměřovač je špatně vidět, ta ťupka. No, dobře, no. No, a co teď s tím dál? Tady mám vychrhelu, ale... Ale... Co s tím? Je tady něco, kam to můžu plácnout? Zase, já otevřu dveře, chci se jenom podívat, jako jestli tam není třeba něco, kam bych to mohl šlehnout. A hra mi automaticky udělá, že projdu těma dveřma a zavře je za mnou. Můžu to dát sem. Okej, okay. To je ale teda dost šibeniční. To se bojím, že nepřeběhnu za takovou chvilku. Já nemůžu stát dostatečně blízko, abych měl úhel kamery. Teď. Cyklon chaosu, ledový runový útok. Tak to je přesně to AOEčko, co mám rád z toho. Spartianská stage dělá co? Jo, to je kravina. Cyklon chaosu. A jak to vyvolám? Tady pořád nic nemám. Ještě jednou. Prodlužuje trvání útoku. Jo, takže to není jako speciálka, kterou musím vyvolat, ale jenom, že to dělá to moje lepší AOEčko. To za to stálo. Co to je? Jo, teda. To je ono. No, tak to si dám líbit. To je přesně to, co mi od začátku v té hře chybělo. Pokud na mě běhají nepřátelé ze všech stran, plus na mě střílejí z dálky, tak potřebuju stejně jako v těch předešlých dílech God of War mít tady ten způsob, nebo možnost tady toho útoku, tady ten prostě útok, no. Vypadá to, že se to nabíjí docela dlouho. Cože? Moment, mám, teď jsem z toho omylem vyskočil. Hlavice sekery, hlavice čepelí. To určitě si dám.
To je docela dobrý. Tohle taky není špatný. Šílenství ledového obra a hlavně se to spouští podstatně snadnějíc než takový ty přiblblý kombinace. Zvyšuje vitalitu, obnovení. No, vzhledem k tomu, že pravděpodobně teďka budu víc používat ty runy, tak to obnovení asi by se hodilo. Vychytralost, runovou sílu, dobře. Štěstí. Bluetooth. Nevím, jestli tohle potřebuju. Tak. Jedu 37 minut, teď už konečně mi to zase běží. Poznám, co tam mám vybaveno. Tohle z toho, že jo. Jsem si dal. A tohle z toho. Ne. Budem to zdržovat. A jak se dostanu co nejrychleji za čarodějkou? Tady tudy se zjevně nedá cestovat, takže budu muset s tím Bifrostem. We shouldn't delay, brother. It's straight back to Midgard with that heart. Jasně, ty jo. Já se tam teďka z 20 minut srcám s přenášením tam těch zelených větříků, abych otevřel jednu hloupou bednu, která je na druhý konci té lokace, přenáším to tam a teďka prostě jo. Měli bychom pospíšit, nebo neměli bychom meškat. I finally understand. I'm dangling from the hip of the bloody ghost of Sparta. Do not call me that. Oh, don't mistake me, brother. From what I heard, the Pantheon had it coming. Still a bit to take in. I knew you hate gods. But you really can't stay away from them, can you? You must say nothing to the boy. He must never know. No. All right, brother. Respectfully, Bollocks. He has to know. He'll never be whole without the truth. Look, I get it. Чекати, як з тим? Gods, all gods. It's no accident that includes yourself. And it includes your boy. Do you see that? He feels that. Help what he is. Can't begin to help it because you haven't even told him. It's all connected, man. You will tell him nothing. Very well. Hele, tady bychom mohli. Ne, to není ten sršící, ta pryskyřice. Jo, jako je to. Mně se na tom hrozně líbí, že ty postavy jsou opravdu vymyšlený, včetně jejich logiky, myšlení, motivace, že opravdu to prostě dává smysl. Je to uvěřitelný. Well, I made it better. Or I might have broke it.
We use that. I know what you do. So I took a few cuss from them winds of hell and made it so it ain't just one way. Now you can use it to travel to and from. If I didn't break it. Then we can take it to Freya. There's an idea, brother. Okay. Aha. Takže mám cestovat s tou bránou, jo. Might be some kinks to sort out, but you'll make it. Just go, brother. Ať on říkal, že něco vymyslel, nebo že na něco přišel. No, mně přijde, že to nechává aktivní ty brány jenom tam, kam mě scénář říká, že mám cestovat. Což mě docela irituje, protože tohle to já nesnáším, jako pokud vás hra vede jenom určitým směrem a chce, abyste jeli podle konkrétního scénáře. Já si chci tu lokaci vždycky procházet tak, jak mě zrovna napadne. A jako chápu, že tady to je zaměřený na tu dějovou linku, na ten scénář, ale mám to radši prostě, nebo mám, to už jsem říkal několikrát, že to hraju a dělám většinou ty hry tím způsobem, že hra vás směřuje. Teď určitě ti doleva, musíš tam rychle něco splnit, závisí na tom osud světa. A já si to jdu prozkoumávat doprava. No, tady. Můžeme pak. Někde najít Vítrhelu a něco se tu stane. A tady, hele. Říkali něco o tom, že mám rychle jít pomoct Atreovi. Čemu je mi to tady dobrý, ale asi to k něčemu bude dobrý někdy jindy. Dobře, no, tak jdeme dělat ten scénář. The heart. You have it. Back of your hand. You're still ill. I can break the fever, but to heal. He must know the truth of what he is. Yes. It is not so simple. Help me prop him up. Did I tell you that I have a son, too? It's been forever since I last saw him. At his birth, the runes foretold a needless death. The babe in my arms was so small, so helpless. I knew right then I would do anything to protect him, no matter the sacrifice. Of course, everything I did for myself. I let my needs, my fears, come before what he needed. And I couldn't see his resentment until it was too late. Don't make the same mistake. Have faith in him. I know the truth isn't simple, but nothing is when it involves your child. It is a curse. The boy has been cursed. Don't leave without me. I will not. Not.
better now. I see that. Is he well enough to travel? For now. It won't happen again. I promise. You see that it does not. Co zase dělá Kratos? Teď on za to nemohl, ten kluk. Father did the heavy lifting. You should stay, recover. You have done enough. You know my door is always open to you. That's Venon, isn't it? You figured that out, did you? Well, the window looks like Bifrost Crystal, and I know that's not what's on the other side of the wall. And, well, it makes you sad. You are wise for one so young. Yes, this is a window to a home I left long ago. No. But it is only a few. The thing that happened to you in Alphon. You can't leave Midgard, can you? A gift from my former husband upon our separation. Why would Odin trap you in Midgard? Petty cruelty would be reason enough for him. But as with all his rash decisions, he's driven by fear. The Vanir were the greatest threat to the Aesir until our marriage brokered peace. Mm. Many of the Vanir now think I betrayed them. The fruits of my sacrifice. To be hated by my own kind. To trap me here is to ensure I can never make it right. No. Trošku odhaluje. Tady se toho držej, že jo, pozadí tý... Why do you live under a turtle? Nordický mytologie. He was my first friend here in Midgard. He offered me shelter, and in return I provide him with protection against the evils of the forest. Golden boar, giant turtle? You sure have some interesting friends. Jo, jo. A jenom... Teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že se... Že jak to říká, že o té válce Vanu a Asu, že kam mám jít vůbec teďkanc? Mám ještě mluvit s tou Freyou? Nevím teďka, co mám dělat. Tak jo, jako to tam vlastně vychází z toho, včetně toho jejich sňatku z rozumu, když to tak řeknu. A ne, tak vypadá to, že mám jít pryč. A on vlastně ten... Odin, že oni mu říkají jako všeotec, ale on ve skutečnosti je až tuším, že... Before Modi so rudely interrupted us, we were just about to explore Tyr's vault. Yes, to find the black rune. Boy, do you know the way from here? Oh, I don't know. Sure you do, lad. We need a boat. Takže budou zase vyprávění na člunu. Kam můžu fláknout tady ten vítr, jak jsem ho sem přenes? Nevím, to je jedno. A jenom co jsem chtěl říct, že teda oni vlastně Odinovi říkají jako Allfather, ten nebo všeotec. Ale ve skutečnosti on je až, teď nevím jestli třetí nebo čtvrtá generace těch jako božských stvoření. Mimochodem, severská mytologie má suprovej, nebo suprovou legendu o stvoření světa, jako tomu se křesťani nemůžou ani rovnat. Vlastně byl, na začátku byl Muspelheim a Alfheim, teď si nejsem jistý, myslím, že Alfheim, jedna byla země věčného ohně a... The boat washed ashore. Ohně, no prostě něco na ten způsob, nějaká žhavý peklo. Ten Alfheim byl
A teď nevím, jestli si pletu jedno s druhým. No druhý bylo prostě země ledu, mlhy a mrazu. No a na pomezí byl Ginnungagap, obří propast, kde prostě se to smíchalo dohromady, začalo to tát, vznikla taková ta, ten bílkovinný koktejl, jako vlastně když vezmete velký třesk a vznik života na Zemi, tak něco na ten způsob, z čehož vznikly dvě bytosti, takovej bezpohlavní obří obr a vesmírná kráva, kde kráva začala lízat krystaly soli, ze kterých vylízala postavu člověka, který, nebo muže, který obživ. Mezitím ten obr upadnul do nějakého spánku, kde z jeho podpaží, to tam bylo zmíněné mimochodem v jedné z těch tabulí, vylezou obři, který se začnou rozmnožovat a z jeho, a teď nevím, jestli z nohy nebo z hlavy mu vyleze nějaká šestihlavá příšera obří. No a obři se začnou, jak ono to bylo, obři se rozmnožej, dají se dohromady s tím člověkem a vznikne další generace jakoby nadpřirozených bytostí a z těch už je Odin a ještě další dva týpci, který vlastně začnou tvořit svět. Takže se sice dá říct, jakože Odin je jakoby původce těch světů, kdy vymodelujou z různých, já nevím co, stvořej moře. Jo, oni vlastně toho prvotního obra zabijou, oni ho zabijou a z jeho masa a krve udělají celý svět, udělají z něj oceány, země a ty jednotlivý zbylý světy. Vytvořej. A hlavně vytvořej, že primárně ten Midgard jako náš svět, kde potom provádějí ty svoje další věcičky. No, tak, to jsem se zase jednou rozpovídal. Takže... Teď tam je nějaký... No, nějaký bordel na tom. Yes. I know you overheard my talk with Freya. You think you understand, but you do not. Jo, tady je to, nemáš mi co říct, ne? Why do you say nothing? Jo. You said I was cursed. You think I'm weak because I'm not like you. I know I was never what you wanted. But after all this, I thought... Maybe things were different. You do not know everything, boy. No. But at least I know the truth now. Truth. Truth. I am a god, boy. From another land far from here. When I came to these shores, I chose to live as a man. But the truth is, I was born a god, and so were you. Boy, have you nothing to say? Can I turn into an animal? To je geniální, prostě ta konfrontace toho dospělého boha stíhaného tou svojí minulostí a toho malého kulka. A můžu se proměnit ve zvíře? She was a god too? No. She was mortal, but she knew my true nature. I'm a god. Why did you wait so long to tell me? I had hoped to spare you. Being a god, it can be a lifetime of anguish and tragedy.
That is the curse. What sorts of things can I do? Can I fly? Turn invisible? I don't feel like God. I do not know the reach of your godhood. But over time, we will learn. Tak, krásně to vyšlo, 56 minut. You sure I can't turn into a wolf? You are welcome to surprise me. Krásně to vyšlo 56, 57 minut plus minus. A já to teďka ukončím. Bál jsem se, že ten rozhovor nedojde do konce. Mimochodem, když si zadáte na YouTube a teď nevím, God of War 2018 Making of, tak tady ta scéna se dá najít, kde oni, ten herec, co mluví Kratose, a ten klučina, co dělá Atrea, tak mají na sobě ty body na ten motion capture systém. Kratos na špagátu opravdu tahne tu loď a vedou právě tenhle ten rozhovor. Kluk tam sedí na tom, jo, na lodičce a kolem jezdí kamera, která to snímá a oni prostě... Je to opravdu tak, jak to tady oni mají. Což jsem třeba si myslel, že jenom prostě někdo to vymodeloval, že v tom v nějakém programu CGI a pak to naflákali na to textury a pak k tomu oni namluvili ten dialog, ale oni to opravdu hrajou prostě tak, jak to má být. A možná proto je to tak přesvědčivý a dobře udělaný. Prostě strašně se mi to líbí. A i když furt nadávám na ten soubojový systém a na ten systém té kamery, tak prostě tohle to vyvažuje, protože o tomhle tom ta hra je. Tak, já to ukončím. Konečně taky něco pozitivního můžu říct, co? Ne, hodně je tam pozitivního, jako moc. To, že to není Dark Souls, který stojí a padá na tom soubojovém systému a na tom systému těch levelů, jako level design je tady taky moc hezký, ale tohle, to se prostě jen tak nevidí. Už se těším, jak to bude dál. Tak Atreus ví konečně, teda já to vím, jak to bude dál, ale stejně se na to těším, to je jak když máte oblíbenou knížku a čtete ji prostě každý rok minimálně jednou až dvakrát a vždycky se těšíte, až si ji přečtete znova, nebo svůj oblíbený film. Tak, takže pokračování příště. Díky za sledování, mějte se hezky a čus.